To je od jaru, vole, to je. Úplně celé od jaru, vole. Všude smrdí jaru, vole, kurva. Peťa, co ty, vole? Ještě, že jednou, vole, zdra. Ještě, že... Dámy, dámy! Dámy, dámy! Počkejte ráno! Počkejte ráno! Michale, jsi spíš tady... Dneska nebo co? To je tak dlouho lepší. Hele, tam je otevří, no. Tady jedeme, no. Jedeme! Paromíný střel? Totální destrukce. Bude vystřelen do vzduchu, ale pak se utočí. Tady odjády do piče, vole. No, tak si. Tak to bude vestáš. Tohle ne. Tak jo. Tak když to máme vrátit do původního stavu, jak to byl ten barák, tak to se musím... Ať tady prýse jen, jak se patří. Lubí, lubí. Já taky, vole. Vy kurvi, co tady děláte, vole? Janu zavolaj, tam jde uklidněš. Že? Že? Buď tam odpíti. Ty jsme oči, vole, počkej. Já se taky jdu naplnit pistolku, Jare. Já jsem naplnit oči, vole, Janu, vole. Co? Ale není tam Janu, že bys... Prezident, uzemění bude měřit. Uzemění bude měřit. Uzemění. Všichni bude měřit, co změní. Všichni bude měřit. Uzemění, vole. Neskvále se chlapa. Nebuj baba. Kurvy, vole. To zdáru, ale to děláš. Co bráku jde, vole. Já vidu, já to nevidu. Já mám fašku. Víte, bude nám mokrát tady a jí. Teď má být pěna, vole, všude. Teď bude větší potopa a jí. Píčo, bude tě. Dneska jsi neusnul. To je voda, no. Uni. To je svíňo. To je svíňo. Jak to ty? Počkat. Počkat. Od jaru, kurva. Jara. Ne, ty vole, to bude špatný nápad, bude s tím Jarem, vole. Kdo začal s těma pistolkama? No ty? Ne, já jsem nezačal, někdo plníš pléko. Já ne, vole, já jsem tady. Někdo to ty? Někdo z vás plníš pléko, já nevím. Já ne, vole. Jsou tady zrovna. Ne, ty jsou tady. Já jsem postavý. Já jsem postavý. Tak jsem postavý, kurá, postavý. Tady, vole. Ty kurva. Tak to píše. To je boj, vole. Jde pošu, vole! To mi mám odkrožit! Ježišmarja! To mám si se na foťáka, ale ďáble, možná, vole. Dobrý, vole. Jasný, je to dobrý, je to moc dobrý, vole. Až do rána, vole. Vole. A vyhovada. Ty piče, není tady moc mohovada. Ne, to moc ne. Ani moc ne. Tvoje trenky moc, ty to mokrý, vole, já do rána, vole.
Já vás seru. Je strička klidně, vole. Tričko mě se dalo, že jsem měl jediný suchý a čistý. Ne, to je moje jediný tričko. Ale pokud ho hodí trafku. Já jsem byl plné palvě. Kurva tady. Ano, ano. Ten barák bude totál destrukce. To je na to větší. Co jsi splodili, to tam bylo mět. Počkej, jak já jsem schoval ten chal. Do pokoje. Cukr, jo. To je svíňo! To je svíňo! To je svíňo! To bude krásně čistá zem. Kde je ta druhá půlka kaky? To je ložila na zemi. Ne, jako nejsem od mokré, ale asi ani. Tak pánové, čočka už je skoro důl mokrý. Já ti pomoc. Kurvi, nemůžu, ani se vidím přes ty brýle. Fogi! Já posilu! Nevrátej, Fogi! Tady se běhají nějaký stíny, já se vidím. Daž tak na kurva. Čekaj, levačko, tak nepolí, jdem prstuj, vole. Ty kurva, vole, tady je mokrý, vole. Jak v prasečáku, vole. A ty vypírače si to vážně užívají, vole. Co? Došli lápoje. Jo, tak to je dobrý vidět. Já jsem to nechal, vole. Co jsi dobral? Co jsi jo? Repety, čučko. Dobrý, pára. Dobrý, pára. Я за